Novou podobu dala farmářským trhům bohumínská K3. V polovině září představila jejich nástupce, selský rynek. Už nepůjde pouze o nakupování domácích výrobků. Nyní se návštěvníci dozvědí zajímavé doprovodné informace a také uvidí interaktivní ukázky. Hlavními hvězdami zářijového rynku byli pastevečtí psi. Zelenina, ovoce, maso, pečivo, sýry a další produkty. Vše domácí výroby. Samostatné farmářské trhy v Bohumíně probíhají jednou měsíčně od loňského srpna. Nyní na ně zákazníci narazí v centru města v nové podobě. Chtěli jsme návštěvníkům dát něco nového, proto jsme změnili i partnera, s kterým jsme pořádali trhy. Tentokrát pořádáme takzvaný selský rynek, je to obdoba farmářských trhů. Trhy jsou obohacené o bohatý doprovodný program. Na selském rynku jste mohli nahlédnout do zákulisí výroby sýrů a také poznat pastevectví. Mnozí nevěřili vlastním očím, když se po náměstí proháněly živé kozy a husy mimo ohradu. Žádná z nich přitom neutekla, díky poslušným psům a bačovi Vojtěchovi z farmy na Vsetínsku. To je pes border collie. Na pastvinách, kde zvířata tráví celý den, musí pes celý den běhat kolem stáda. Jeho úkolem je tedy běhat kolem stáda a měnit přitom neustále směr a místa paství. Já je to naučím, já s nima žiju, protože border collie plemeno je vysoce inteligentní, velice inteligentní a není problém ho to naučit. Ráno přijdu, jdu s ním, to dělám zpátky a tak nesmí se nějak tlačit na pilu. Nesmíte si myslet, když máte poroční štěňátko, že vám to bude pracovat nebo tak kolem roku a tak to ona sepne a pak pracuje. Ona ty ovečky by měla zebrat a půjde si takto kráčet tam někde dozadu a zpátky, ano? No, řekni jí to. Otočit. A pojď, ona to povede za tebou, Eličko, pojď. Ona ke mně soustředí ty zvířata, jakékoliv. A to je ten cit, ta šelma, ten cit má daleko jiný jak člověk, takže já se do tohoto sám vůbec nepletu, jenom čekám, ke mně zůstaň. A jak jste si všimli, ona na dálku, ona vycítí z toho zvířata, jejím účelem není zvířata rozehnat, ale doveze ke mně, takže ona se tu vzdálenost udrží. Dívejte za tebe pes těma očima, co dělá? Tak to zatleskáme, že? Když jsme se to dozvěděli, tak právě jsme využili v rámci učiva, že máme to blízko, můžeme se jít podívat, tak je to moc fajn. Co vás zaujalo nejvíc? No tak zatím jsme uvízli tady u pana Bači a u Pejska, takže uvidíme, co ještě uvidíme. Určitě se mi to líbí víc, líbí se mi teda Bača s kozama a ovečkou určitě více a hrozně přivítám, že tu neprodávají ťamani a podobné plastové, hračkové zboží, ale že je tu fakt jako přírodní věci. Přivítala jsem to. Zajímavostí těchto trhů je třeba moderování, po celou dobu trhu moderátorem, který seznamuje návštěvníky s produkty, s řemeslníky a celý trh komentuje. Pro návštěvníky je také připraveno losování, kdy na konci trhu bude losování o zajímavé farmářské produkty a výrobky. Když jsem přišla do náskovu do salu, sedělo tam moje rožky u stolu, nějaká puchta se tam na něj věšela a já na to celá žabna hledět ušela. Kapela Srdíčko se postarala o celodenní hudební doprovod. Víceúčelovou podobu mají mít i příští selské rynky. K3 s nimi počítá minimálně do konce roku. Selský rynek máme připravený tady od září do prosince a chtěli bychom vždy ten trh mít obohacený doprovodným programem, ale co bude příště, uvidíme. Zatím je to všechno v jednání, kdo bude mít čas přijet a čím obohatit trhy. Další selský rynek proběhne v Novém Bohumíně v pátek 17. října, opět od 10 do 16 hodin.